Před nějakou dobou jsem četl citát od Ellen Whiteové, která řekla, abych to zhrnul, jednu věc, že nesobecká láska je zákon, co pohání celý vesmír. Nesobecká láska je zákon, který pohání celý vesmír. A já bych vás chtěl pozvat do Lukášova evangelia 10. kapitole, odkud je to taky bratr kazatel. A budeme číst od 30. verše. Uvažovat o nesobecké lásce, která vládne celému vesmíru, a asi každý z nás víme, že na tomto světě to tak není. A těžko se nám to představuje, jak v takovém prostředí fungovat. Lukáš 10. kapitola od 30. verše. Ježíš se ujal slova a řekl: jeden člověk sestupoval z Jeruzaléma do Jericha a padl do rukou lupičům, ti ho svlékli, zbili, nechali ho tam polmrtvého a odešli. Náhodou sestupoval po té cestě jeden kněz, ale když ho uviděl, obešel ho. Podobně se tam objevil i levita. Když přišel k tomu místu, uviděl ho a vyhnul se mu. Ale jeden Samařan na své cestě přišel k němu a když ho uviděl, byl pohnut soucitem, přistoupil na jeho rány, nalil olej a víno a obvázal je, položil ho na svého meska, zavezl do hostince a postaral se o něj. Druhého dne vyjmul 2 denáry, dal je hostinskému a řekl: postaraj se o něj a co bys vynaložil navíc, to ti zaplatím, až se budu vracet. Tenhle příběh je odpovědí na otázku jednoho farizeje, zákonníka. Víte, co se ptal? Jaká byla otázka? Kdo je můj bližní, že? Otázka, kdo je můj bližní, ale Ježíš mu říká nakonec: kdo z těch tří, myslíš, byl bližním tomu, který upadl mezi lupiče? My si někdy myslíme, že bližní je ten, který potřebuje naši pomoc. Ale Pán Ježíš Kristus to úplně převrátil. A říká na konci 36. verši: kdo z těch tří, myslíš, byl bližním tomu, který upadl mezi lupiče? Kdo byl bližním? Bližní podle Ježíše se rovná postojí být požehnáním a nabídnout pomoc druhému, který zrovna potřebuje. Protože křesťanství není sobecké náboženství. Všimněte si těch svatých mužů. Kde kněz? Svatý muž dám, já vím. No. To byla jedna z chyb, které se ale ujaly. Kněz, ale ten se nemůže zpozdit na své cestě. Levita nemůže se znečistit. Víte o tom, že kdyby byl náhodou mrtvý ten člověk, tak on se znečistí. Protože kontakt s mrtvým znečišťuje. A přece kněz ani levita se nemůže znečistit. Tak ho raději obejdou, ale ani se radši nepodívají. Sobecké náboženství. Náboženství zaměřené sám na sebe, na můj výkon, na to, abych se neznečistil, abych byl v klidu, aby mě nikdo neobtěžoval, aby mě nikdo neubíral čas a peníze. Ale Ježíš říká tomu spravedlivému farizeovi, který se tak spravedlivě zeptá, tak mu říká: jdi a jednej taky tak, jak si sám řekl,
ten, který mu prokázal milosrdenství, ten byl blížní. Protože ta otázka na začátku, bo ta otázce, kdo je můj blížní, předchází takový krátký text, poznámka toho Lukáše. On tam říká, on se však chtěl ospravedlnit. Ten farizeus. Všimněte si, 10. kapitola. On říká, co je správně, že jo? Řekl, správně jsi odpověděl, to čin a bude živ. Ten úvodní verš, co četl bratr kazatel. On se však chtěl ospravedlnit a řekl Ježíšovi, a kdo je můj blížní? Není to zvláštní, že se chtěl ospravedlnit? Nemáte někdy taky snahu se ospravedlnit? Taková ta vymluva. Ale to určitě nebyl můj blížní. To není moje rodina. To Eva. Na začátku. Takové ty výmluvy. Proč lidi mají spoustu výmluv, proč někomu nepomoct? Proč se nezajímat? Nemám čas, mám hodně práce, mám svoje věci, sám padám na ústa. Tak to jiný pomůže. Přesně tak, jsou za to placení, že jo? Proč bych to měl dělat já? A tak on se chce ospravedlnit, protože možná skoro cítí výčitku, když mu to Ježíš říká, a tak říká, prosím tě, a kde je můj blížní? Pojďme si to definovat, zaramovat. Tak je to můj muž, má žena, nebo to jsou moje děti, je to moje rodina, je to moje širší rodina, je to můj soused a sousedka, je to moje ulice, jako kde jsou ty hranice, kde je můj blížní, abych o koho se mám ještě starat. Pán Ježíš to úplně převrátí. A řekne, neřeš, kdo ještě je a kdo už není tvůj blížní, ale ty sám buď blížním komukoliv, koho potkáš. A jdi a jednej taky tak. A nehledej pořád výmluvy, proč to nejde. Ono, farizeové a zákonníci byli velice, oni byli mistři ve vytváření různých pravidel a různých hranic, co ještě jo, co ne, že jo, samozřejmě v rámci izraelského národa to bylo všechno v pohodě, tam to už byli nečistí psi. Jenom mimochodem, ten nejlepší byl Samařan, že jo? Ten nečistý, ten špatný. Nehledej pořád výmluvy. Co mi ještě Bůh přikázal, že musím dělat a co už teda nemusím. Ale jdi a jednej taky tak, buď blížním sám, buď iniciativní. Pokud chceš naplnit zákon a proroky a milovat nesobeckou láskou, která ovládá celý vesmír. My ale někdy přemýšlíme a jednáme tak, jak píše Jakub. Jakub ve 2. kapitole 16. verši říká, a cituje některé, odejděte v pokoji, zahřejte se a nasyťte se. Budeme se za vás modlit. Budeme na vás myslet. A přitom jim nedáte to, co potřebují pro své tělo, co je to platné. Ale my jsme duchovní, že jo? Budeme se za to modlit. Nedávno jsme potkali jedny manžele a žijou v dost skromných podmínkách. S rodinou, s dětma, v takovém rozpadajícím se domě. Taky jsem jim říkal, že za ně budu modlit. Ale když jsem zjistil, že nemají sporák a nemají pračku a mají 3 děti. Modlil jsem se dál, ale pračka ani sporák nepřišel. Slabá víra. Asi nejsem muž víry. Ale rozhodl jsem se být mužem činu. Protože víra se projevuje na skutcích. Mimochodem. Mám kamaráda, který má bazar, kde mají starší věci. A tak jsme prostě to koupili a přivezli jim to před barák. A oni se vrátili domů a měli tam ty věci. Nemilujeme pouhými slovy drazí, ale opravdovými skutky, říká 1. Janova 3.18. Někdy mi přijde, že si stýskáme nad tím, že lidé netouží po křesťanství a po našem náboženství,
problém je, že mi přijde, že netouží po těch slovech. Protože slibem neurazíš. Slova zní. Voda teče. Země se točí. Ale nic se neděje. Smysl církve a křesťanství, smysl tohoto sboru, smysl naší církve, je mysl zaměřená na druhé lidi. Na druhého člověka. Šířit Boží království zde na zemi. Tady v Banské Štiavnici. A my tady jsme z celého Česka a Slovenska, tak všude, kde jsme. A odkud pocházíme. My dobře víme, že nemůžeme zachránit svět. Ani to po tobě, ani po mně nikdo nechce. Naštěstí ho zachránil Pán Ježíš Kristus. Ale buď požehnání ve svém okolí. Buď blížním. Jdi a jednej taky tak. Nemusí to být zrovna Ukrajinci, kteří jsou všude. Může to být dokoli a kdekoliv. Ve tém okolí, koho jsi možná ještě nevšiml. A nebo ho vidíš, ale přijde ti otravné se mu věnovat. Vždyť, kdo ví, jestli to vůbec stojí. Ona si říká, že jak mám sloužit, neumím mluvit, nemám nějaký velký dar evangelizace. Nevím, kolik toho namluvil ten samařan. Ale ten člověk, který byl zbytý na smrt, mu asi moc neodpovídal. On nemluvil. On nepotřeboval mluvit. On jednal. Kdo to vyprávěl? Nevím, slyšel jsem tu zkušenost, jak jedna sestra ve Francii neměla nic, než vařit chleba. Vařit, péct. Pes ho uměla, vařit ne. A tak si říkala, co budu dělat? A oni ve Francii si na to pečivo celkem potrpí. A tak prostě začala péct sousedům chleba. A vždycky každé ráno jim přinesla čerstvý bochník chleba. Ale v sobotu šla rozborovat, v sobotu nepekla, že? Já to dvakrát. A ani v pátek dvakrát, ale prostě jenom jeden. A tak prostě ti lidi si na to už zvykli. A pak čekali v sobotu a nic? Tak se začali ptát, bo nějakou chvíli se neptali a potom to bylo divné, že se to opakovalo. Každá sobota prostě nepřišel chleba a od neděle do pátku tam byl. Tak se ptali, prosím vás, co se děje v tu sobotu? Mám tady jako blbě se ptát, ale už nás to zajímá. A ona jim řekla, promiňte, já vůbec nevím, jak vám to řekla, a tady je kazatele. Já vám se pošlu kazatele na to vysvětlit. Já chodím v sobotu do sboru, vůbec neumím mluvit. Ale pekla chleba. A ti lidé uvěřili v Pána Ježíše Krista a nechali se pokřtít. Mysl zaměřená na druhého člověka. Mohla si říct, já nic neumím. Ale místo, aby pekla chleba jen pro sebe, pekla ho pro druhého člověka. Vzpomínám si na někýho, který tu teďka není, tak to můžu říct. Nahrává se. Niky jednou šel v knihovně v Ostravě a v té knihovně, univerzitní knihovně, tam chodí často, že jo, když studuje, tak prostě se tam půjčují knihy. No a všiml si, že ta knihovnice je nějaká smutná. Jindy byla taková zlatá, ale už delší dobu si všímal, že je smutná. A tak mu to už nedalo po nějaké době a říká, něco se děje, že? Jak se vám daří? A ona říká, ani se neptejte. Tak on říká, tak já se ptát nebudu. A viděl na tom pultu, kde si ona sama četla, když měla čas, knihu, kde bylo něco o sebevraždě. Potom z ní vypadlo, když teda se jí neptal, ale ona chtěla o tom mluvit. Ale respektoval to, tak potom řekla, že její dcera spáchala sebevraždu a ona neví, co má dělat. Tak se začali spolu bavit a dali si na své kontakty. Pak mi dal nějaký kontakt i na sestru té dcery, která to nesla úplně stejně těžce. My jsme se potom mohli úplně
na jiném místě v Brně zase setkat s tou dcerou, tou sestrou. V čajovně a tam jsme spolu mluvili několik hodin, nikdy jsme se neviděli. Jenom potřebovala s někým to sdílet. A říkal jsem mi taky o naší naději. Ale na začátku toho všeho byl někdo, kdo si všímal, že někdo leží v příkopě. Že někdo rozbitý. Proč by si měl někdo všímat knihovnice, jdu si půjčit knížku a odejdu, ne? Nebudu zdržovat. Proč bych si měl všímat někoho v příkopě? Proč bych si měl všímat někoho, kdo není můj blížní, protože není v tom rámci přece, který jsem si definoval. Není v mojí rodině, není v mém sboru. Ale nesobecká láska, to je princip, který vládne celému vesmíru. Kdyby nevládla, tak by si Boží syn nikdy nevšiml zbitého a zničeného lidstva v té příkopě. Někde na okraji vesmíru, v nějaké zapadlé galaxii. Ale on si všímá. Apoštol Pavel říká v Římanům 8. kapitole, že myšlení těla, tělesné myšlení je Bohu nepřátelské, to je myšlení sobecké a zaměřené samo na sebe. A není poddáno Božímu zákonu lásky, a ani nemůže být, on tam říká, ani nemůže být, a i kdyby chtělo. Ale Boží zákon je zákon lásky. A duchovní člověk je poddán právě tomuto zákonu. Někdy si myslíme, že církev je tady pro nás, chodíme sem a čekáme, než se dostaneme do nebe, že jo? Odpočítáváme dny, trháme kalendář. A mezi tím kolem nás chodí lidé, kteří umírají. Ale my nemáme čas, protože čekáme příchod. Ale potom není divu, že někdy čekáme sami už potom. Čekáme sami, protože ti lidi, nikdo se nezajímá. My máme svaté povolání, že jo? Nemůžem stíhat se zajímat o lidi. Matouši 25. kapitole, ti zbožní, kteří dělali v jeho jménu obrovské věci, nebo se mysleli, se ptají, kdy jsme ti nepomohli? Kdy jsme ti nedali najíst? Kdy jsme ti nedali napít? Kdy jsme ti nenavštívili? Kdybychom ti jenom viděli, Ježíši, tak to uděláme. Ale my jsme ti nikdy neviděli. Tak proč nám to vyčítáš? On říká, komu jste tomu nejmenším udělali? Co jste udělali mě? A zároveň ti, kteří jsou duchovní a plní Ježíšovy lásky, tak řeknou, kdy jsme tě takhle viděli, kdy jsme ti pomohli. Ani si to neuvědomují, protože to je normální. V opravdovém křesťanství to je totiž normální. Se starat, se zajímat, o sebe pečovat. A jim to přijde, proč o tom vůbec mluvíš, jako my si to neuvědomujeme. A on říká, kdykoliv jste to udělali jednou z těch nejmenších, tak jste to udělali mně. Pojďte do mého království. Kdy jsme ti pomohli, pane Ježíši, v té chvíli, když jsem vám poslal potřebného člověka, abyste si ho všimli. Často bychom chtěli nějak misijně pracovat a hledáme, kdo by si vyslechl naše slova, místo abychom si všímali lidi a vyslechli jejich slova. Co je trápí? Víte, kdo je v Božím království největší a vládne mu? Je to ten, kdo dal vše, co měl někomu, kdo to potřeboval, jinak by zemřel. Ten tomu vládne. Ten, kdo je tady nejmenším, tam je největší. Ale jak cizí je to tu myšlení pro naši sobeckou duši. Protože my potřebujeme přece odpoledne stihnout ten seriál. Večer ordinaci. Já nevím co. Jako reality show, to je důležité. Televizní noviny.
Nejde o výkon, nejde o počty lidí, co navštívíme, o počty lidí, které získáme. Ale Ježíš tady mluví o životním stylu. Kdy mysl není zaměřena na sebe. Vím, že spousta z vás, určitě to má spoustu a něco dělá, teďka ještě přišel kazatel úplně od někud a řekne vám, že máte dělat víc. Ale o tom to není. Ježíš neříká tomu zákonníkovi, jdi a dělej víc. Dobře se snažíš, dobře dodržuješ, ale ještě přidej. Když nemůžeš, přidej víc. On mu říká, změň svůj pohled. Všímej si druhých. Nežij sám pro sebe. Spousta lidí odešla i z církve, protože se o ně nikdo nezajímal. Bavíme se o tom často, že spousta mládežníků odejde z církve, protože se o ně nikdo nezajímal. Spousta z nás je zbitých, zraněných, ležíme v příkopě. Ale nikdo si nás v tom sboru nevšiml. Nikdo neprojevil zájem, nikdo se nás neujal, nikdo nepomazal ty rány léčivým olejem. Nikdo nám nevěnoval svůj čas. Protože v sobotu se to všechno stihnout nedá, že? V sobotě škola, 15 minut přestávka, kázání a fíha na oběd. Ale toto není biblické náboženství, toto není křesťanství. To je nějaká tradice. Ježíš se stará. Nejednou je řečeno, že Ježíš byl pohnut soucitem. Takovým soucitem, když viděl, jak oni jsou jako ovečky bez pastýře. Když viděl, že se někdo trápí. Když viděl nevíru lidí. A brečel u toho hrobu Lazara. Trápil se. Když plakal nad Jeruzalémem, který ho odmítal a který ho za pár dní měl zabít. On se trápil. On se staral. A otázka je, máme vůbec tu lásku těm lidem? Zajímají nás vůbec ti lidé, kteří chodí kolem nás, kteří bydlí ve stejném paneláku, ve stejné ulici? A nebo jsme zaměstnání svým náboženstvím? Takovou lásku musíme přijmout od Krista, jinak to nikdy nevíde. Komu by chyběl sbor Církve adventistů 7. dne tady v Banské Štiavnici, kdyby skončil? Nebo jestli jste ze Zvolena, tak ve Zvolení. A nebo tam, kde jsme. Komu by chyběl, kdyby oplakával, kdyby řekl, to je tragédie. Ti lidi už tady nejsou. Ti adventisti 7. dne už tady nejsou a my nevíme, co budeme dělat. Kdo by oplakával to, že jsi odešel od víry? Že jsi přestal být adventistou 7. dne? Protože když tu ve Skutcích 9. kapitole o Dorkas, o té jedné ženě, která pravděpodobně nebyla nějaký velký teolog, tak za Petrem přišel zástup lidí, Petr vstal a šel s nimi. Když přišel, zavedli ho do horní místnosti, kde ho s pláčem obstoupili všechny vdovy a ukazovali košile a pláště, které jim Dorkas dělala, dokud byla s nimi. Všimněte si, že oni nespomínali na kázání. Oni nespomínali na modlitevní chvíle. Oni vzpomínali na praktickou pomoc, na zájem. A tím nechci říct, že kázání, to bych byl sám proti sobě. A modlitevní chvíle jsou špatné. Ale když jenom někomu řekneme, jdi v pokoji, ať se ti nic neděje, snad to dobře dopadne. V tu chvíli je to strašně málo. A žel celkově církve se dostali do té, včetně naší, do té roviny, že jenom mluvíme. Já jsem moc vděčný, že ve Zvolenském sboru nemůžeme spát, protože tam pomáháte spoustě lidem, že? Tam spí Ukrajinci, je to tak?
Sice si musíme připlatit za chatu, ale vnímám, že to je požehnání, že my můžeme být v pozici toho, kdo pomáhá, a ne toho, kdo potřebuje pomoct. Není to požehnání. Že já můžu dát. Že nejsem ten, kdo s nataženou rukou čeká, jestli se někdo všimne. Ten, koho už tolik lidí odkoplo. Ale že můžu být ten, kdo může dát. A přitom slyším spoustu lidí i křesťanů, kteří nadávají, zase po nás něco chce. Zase přišly ty vyžírky. Ať se vrátí, odkud přitáhli. My máme svoji úroveň, tohle si budovali. Tvrdě jsme makali a teď se máme jako rozdat. Někdy si říkám, jestli Pán Ježíš Kristus neposílá tyto lidi, aby nám nastavil zrcadlo. Jak to s tím křesťanstvím vlastně je? Protože já vyrůstám v adventismu odmala a těch důležitých pravd známe strašně moc. Ale jak si zůstávají jenom ve vzduchu. Možná byste mi řekli, Dane, kdyby jsi věděl, jak moc potřebuju já sám pomoc. Protože spoustu z vás neznám, tak nevím, jak to je. Nebo jak bych rád pomáhal, ale nevím jak. Modli se. Protože ten, kdo hledá příležitost, ji najde. Ten, kdo nechce, tak i kdyby se s ní srazil, tak ji nerozpozná. Samařan v tom příběhu, nevíme kam šel, šel s obchodem, šel z obchodu, nakoupil, byl měl akorát peníze na nákup. A on to vůbec neřeší. On neřeší svoji cestu. Nedadává. Říká si, ty Bohu, kdybych věděl, že to je dlouho, že to potrvá, že na tom je tak špatně ten člověk, tak do toho nejdu. A on řekne tomu druhému v tom hostinci, tady máš peníze, kdyby to stálo ještě víc, nic mu neodepřiš z té péče, já ti to doplatím. To byl nějaký svatý samařan, který se nezdráhal snížit svoji vlastní životní úroveň, protože peníze, které měl, dal za někoho jiného, ve prospěch druhého člověka. Takový lidé strašně chybí. Já znám spoustu lidí, kteří trpí. Oni touží jenom po lidském doteku. Po zájmu. Spousta našich řád a modliteben je prázdných, protože tam nejsou lidé, kteří toužili po tom, aby je někdo miloval. Ale my jsme byli zaneprázdnění pravdou. Spousta lidí, kteří toužili po zájmu. Po upřímných vztazích, po sdílení, po obvázání rán. Ale dneska je nový den. A zítra začíná nový týden. A jestliže si nikomu minulý týden nepomohl a nikoho si nevšímal, zítra můžeš. Pořád je čas. A Ježíš říká, potřebné budete mít mezi sebou vždycky. Takže nevěřím tomu, že tady nejsou. Ale služ lásky nesobecké, protože, a tím asi zakončím, víte, dneska to bylo ve středu, v úterý, zase někdo volal z mojí banky, jinak bych to típl hned, ale bylo to z mojí banky, jak jsem nevěděl, jestli to je něco důležitého, a začali mi zase něco nabízet. Dneska je svět plný toho, že se vás lidi zajímají, protože vám chtějí něco nabídnout, abyste jim zacálovali. Aby získali vaše peníze. Vy sami znáte, že to vycítíte na 100 hodnů, že? Když po vás někdo něco chce, jenom jo, jak se máš, prosím ti, něco potřeboval. Jo? Ozve se, protože něco potřeboval. My můžeme taky sloužit druhým lidem, protože něco po nich chceme. Chceme, aby přišli do sboru. Znám lidi, kteří v dobré víře touží dělat misi, protože mají prázdná místa ve sboru. Kdyby byly plné ty místa, tak se o misi nikdo nezajímá, ale protože jsou prázdný, tak musíme dělat misi. To je pravda. Teda aspoň u nás v Česku. Na Slovensku tak nevím.
Ale ti lidi to myslí dobře, protože dříve ten zbor byl plný, teďka je poloprázdný. Tak rychle myslí. Aby zase někdo přišel. Abychom nevymřeli. Není to zvláštní pohnutka? Kdy nám Pán Ježíš Kristus řekl, jděte sloužit druhým lidem, abyste naplnili synagogu. Boje nás tam málo. Potřebujeme víc na darech. A na desátcích. Jinak to zavřem. Jděte do celého světa a sežeňte někoho. To neříká. Ale my tak uvažujeme. Reálně tak uvažujeme. Často. Protože nás trápí, že nás je málo, tady někoho sehnat. A pak nás irituje, že jsme mu posloužili, a on stejně nepřišel. Tak čemu to je dobré? Nesobecká láska. Láska, která za to nic nečeká. Láska, která miluje, která se rozdá. Aby ten druhý člověk prostě mohl žít a aby mohl zakusit kousek nebe, kousek Božího království. To potřebujeme. A Jan to věděl, Jan to píše ke konci prvního století, ta církev taky už rostla, že jo, ale říká, nemilujte slovem, ale opravdovým skutkem. Zajímej se o jednoho člověka, o jednoho, druhého. Možná neboj se taky otevřít. Víte, co si říkám? Jaké to bude, až jednou pohlédneme do tváře toho, kdo se zastavil u té naší příkopy. Kdo nešel dál kolem, ale kdo nám uvázal rány, kdo nás vytáhl z té propasti smrti. Až se setkám jednou s Ježíšem, který nás tak miloval. I když věděl, v jakém stavu jsme, jaké to bude. A jaké to bude, když tam přijdou spolu s vámi další lidé, kteří řeknou, já ti tak moc děkuju, že jsi mě všiml. Bez tebe bych tady nebyl. Až bude teďka mráz po zádech. Takového člověka tam chci. Pro koho jsem byl blížním. Komu můžu změnit život. Kdo by tam nebyl beze mě. To není výhruška toto. To není povinnost, někdy si myslím, nevím, co s misí, buď nechci dělat vůbec, anebo to je nesmírně těžké břemeno a povinnost. To je pozvání. Ježíš říká, získávejte mi učedníky, abych to udělal líp než vy. Anděle by to udělal líp než vy. Ale já tě chci pozvat do toho procesu, abys prožil, jaké to je být prostředkem záchrany pro druhého člověka. Protože to se nevyrovná, tomu se nevyrovná ani 100 sobotních škol. Tomu se nevyrovná ani lepší znalost Bible. To musíš prožít, když skrze tebe Bůh zachrání druhého člověka. Jaké to potom bude? Moc bych nám přál, ať už zde na zemi zažíváme Boží království, které je mezi námi, ve kterém vládne nesobecká láska jako zákon, co pohání celý vesmír. My tu lásku sami si nemůžeme vyfabrikovat v sobě. My můžeme jedině přijmout od Krista. Ale tak moc jsme busy zaneprázdnění sami sebou. Není to škoda? Zkus si vybavit jednoho člověka, kterému bys mohl pomoct. Nebo se jenom zajímat. Starého člena rodiny? Někoho, kdo tu má těžké ve tvé ulici? Někdy je těžké se překonat a být za toho hlupáka, že? Jako něco nabízím. Protože dneska to není normální. Neboj se toho. Takoví lidé měnili svět. A ty můžeš měnit ten svůj malý svět, ve kterém žiješ. A mít z toho radost. A naplnění v životě. Kéž taková je naše církev. Plná lásky a hlubokých vztahů. Plná zájmu jeden od druhého. Protože když to bylo takhle naposledy, a to bylo hned po letnicích, tak je řečeno, že byli všemu lidu milí,
a Bůh jim přidával. To je nakažlivé. To je nakažlivé. Ellen Whiteová zaslíbila Bohu Pánu srození skrze ta proroctví, která jí dal, že letnice se bude opakovat, pozdní dej spadne znova a Boží dílo bude dokonané. Ale na koho spadne Duch Boží, to je člověk plný lásky. I to sdílení trojandělského poselství, to je plné lásky. To není jenom křik na ulici, to je zájem o druhého člověka. A já se těším na to, že církev tomu spěje. Jestliže to je pravda, co napsala a co taky zaslíbil Joel a další, tak Hospodinův duch sestoupí v plnosti před příchodem Pana Ježíše Krista a tady bude opravdu církev, která bude ovládána tímto zákonem. V protikladu proti temnému světu. A spousta lidí vyjde, až to uvidí. Ale na co čekat až na konec světa, že? Můžeme už dneska, můžeme už zítra. Protože to potom dělá život, který stojí za to žít. Amen.